Dobrý večer, vážení diváci, vítejte u zpráv tady u nás na Barandově. A první zpráva, já jsem vám to říkal, dával jsem tomu den maximálně dva. A byly z toho tři. E, čeho? No, tři dny vydržel ve své funkci zmocněnec pro euro Petr Zahradník. No, ona celá ta jako akce byla odsouzena k neúspěchu od samého začátku. Jo. Já mám dokonce podezření, že ten minister Martin Dvořák to opravdu nikomu neřekl tu svoji akci, že jako minister pro evropské záležitosti jmenuje zmocněnce pro euro. Mimochodem, to ministerstvo pro ty evropské záležitosti, to s eurem nemá vůbec nic společného. To má něco společného s evropskýma institucemi a podobně, ale s eurem vůbec nic, opravdu. To tam vůbec nepatří, oni na to nemá ani odbor tam, jo. Tak ničemu. Euro řeší Česká národní banka, ministerstvo financí samozřejmě, ale opravdu to neřeší ministerstvo pro evropské záležitosti, kdy oni nemají ani vlastní barák, oni sedějí v tom uh, úřadu vlády, jo, baráku úřadu vlády. A on udělal tu solo akci, asi se mu stejskalo po mediální pozornosti. On je takový ten dvořák zvláštní, on dělal dlouho primátora Hradce Královýho, myslím, že byl členem, Oda Pak si založil nějakou svoji politickou stranu. Teď je členem starostů a nezávislých, a, a, a stejská se mu nebo chtěl by být slavný, tak takhle si myslím, že to je. Takže vystupuje tak jako razantně a nekompromisně a, a furt se s někým jako konfrontuje. Ale to ministerstvo samo o sobě je úplně k ničemu. Jo. Je to jeden z, z ministrů může hlasovat na vládě, ale to ministerstvo nemá žádný výtlak. Teď udělal Bugr. Ministr vnitra a předseda starostu ho pochválil, že díky Dvořákovi jsme pro euro udělali víc než vlády za poslední 20 let. To, to, to napsal na Twitter, já nevím proč. A včera to odpískali. Takže Zahradník přestal být teda zmocněncem pro euro. Fiala řekl, jako vždycky se to jak upadla jako sklidní, že Dvořák má jeho důvěru a že budou pak jednat o tom koordinátorovi pro, pro euro na té vládní úrovni, jo? což podle mě jako nedojednají hned tak, určitě ne do konce toho funkčního období, ale možná jo, najdou toho koordinátora pro euro, protože to se předpokládá na vládní úrovni, že by měl být koordinátor. Zmocněnec ne, to se nepředpokládá. A, a řeknou mu, prosím tě, budeš teda koordinátor a nebudeš nic dělat. <laughs> Takhle nějak Minister Dvořák říká, že si může udělat zmocněnce pro, ko pro co chce, tak to bude asi dělat, ale zakázali mu dělat si zmocněnce pro euro. Tak to byl výsledek. Já tomu dával dva dny a vydrželo to tři dny. Další zpráva. 80 osobností české kultury a veřejného života udělali takovou petici nebo otevřený dopis a poslali to vládě, kde vyzývají k tomu, aby přehodnotila, v zásadě vyzývají k tomu, aby přehodnotila vláda svůj jako jednoznačně proizraelský postoj k tomu konfliktu v pásmu Gazy, mezi těma palestincema a, a Izraelcema v pásmu Gazy. Ten dopis nebo tu výzvu podepsali třeba Ana Šabatová, bývalá ombudsmanka, nebo uh, Tomáš Halík, kněz, nebo biskup Václav Malý a celá řada docela jako váže vážených osobností No tak takhle vláda je teda takový izraelský jestřáb dá se říct jo to je pravda, ale myslím si, že z politického hlediska je to správně pravda je ale taková, že samozřejmě v té gaze jsou jako lidi, kteří s terorismem nemají společně a ty ty, ty se teď potýkají s problémy, dokonce někdo říká, že je to humanitární katastrofa. Ono, když se kácí les, tak lítají třísky, to chápu, ale při uh, nějaký základní lidskosti by se na to jako ohled na ty civilisty měl brát, no pokud nechtějí odejít, že jo, nebo, nebo to budou sabotovat výzvy izraelského vojska, aby, aby se vyhnuli, případnému riziku úmrtí nebo zranění nebo ztráty majetku, tak se nedá nic dělat, ale uh, ohledu plnější samozřejmě každý útočící stát, nebo uh, každá strana v konfliktu vůči civilistům být může. Jo. Já tady bych to nepodepsal tuhle výzvu to ne, ale to, že tam jsou civilisti, který s terorismem nemají nic společného, to je taky pravda, to uznejte. Teď další zpráva. Prvním kolečkem, na prvním čtením toho schvalovacího procesu poslanecké sněmovně prošla novela trestního zákoníku, to je vládní novela trestního zákoníku, která zpřísňuje nebo jako mění definici pojmu znásilnění. To je trestný čin samozřejmě, znásilnění a doposud to bylo tak, že je to silou vynucený pohlavní styk. To znamená, bylo potřeba prokazovat násilí. Jo? A Ono by se to mělo změnit na nesouhlasný pohlavní styk. To znamená, že nebude muset být prokazováno násilí při tom pohlavním styku, ale stačí ten nesouhlas, který může být vyjádřen jakkoliv slovně. To znamená, že nejen ne, to je to heslo, nejen ne, nebo gesty, nebo obranou pozicí a tak. Což samozřejmě pro ty oběti znásilnění je podstatně, podstatně lepší, jo, protože dovedete si představit, jak to je, že musíte prokazovat. Nebo Znásilněná žena musí prokazovat, že bylo použito násilí, jo? tak to je prostě ponižující a spousta žen právě z tohoto důvodu, že to je složité, že. Nakonec pachatel dostane podmínku, nebo se to vůbec neprokáže. Na tu policii ani nejde. To je, to je známá věc. Ono je to jako nejvíce traumatizující trestný čin nebo jeden z nejvíce traumatizujících trestných činů vůči člověku. Že? Samozřejmě, že to tak je. Ono to prochází svým vývojem. Já si ještě pamatuji za socialismu, kdy znásilnění byl, bylo byl, byl, byl násilné vykonání pouze soulože. Pak se to měnilo teda na pohlavní styk a teď je to nesouhlasný pohlavní styk, což je jednoznačně dobře. Na, na tom ale nic, že když máme zákon, tak to ještě neznamená, že podle něj se bude přísně postupovat, protože více než polovina případů znásilnění je u nás trestána podmínkou, i když už ten zákon teď máme, což uznáte asi jako úplně v pořádku, nebo více než zhruba polovina je trestána podmínkou, což uznáte, že úplně v pořádku není. Rozbuškou pro debatu o, o tomhle trestném činu byla samozřejmě ten případ ze Vsetína, kdy nevlastní otec znásilnil, ale mnohokrát, mluvilo se o stovkách případů, svoji nevlastní dceru dostal podmínku s odůvodněním tím, že někdy s tím ona souhlasila. No tak na takové rozhodnutí soudu vám žádný zákon nepomůže. A další zpráva. Já zhruba v listopadu jsem tady upozorňoval na to, že... Silný trend dovozu ruského plynu a ruský ropy. Jo. A Říkal jsem, že za prvních devět měsíců roku 2023 jsme nakoupili ruský ropy za 35 miliard korun. Jo. A že spotřeba ruského plynu stoupá a že činilo někdy v listopadu, v prosinci zhruba 40 naší spotřeby. Jo. A dával jsem to do kontextu s tím, jak jsme jako strašně slavnostně otvírali nějaký ten terminál na ten skapalněný plyn, jehož část jsme si pronajali od Holandianů, myslím, nebo Holandskou, to myslím v Amsterdamu nebo v Rotterdamu, ale vlastní to nějaká firma a my jsme si část toho terminálu pronajali, aby lodě s skapalněným plynem, který při který my si koupíme, tak tam mohli teda ten plyn dát do toho plynného skupenství a prostě přečerpat to z té lodě a byl tam jako premiér a tak. Otevřely se taky ty cesty pro ten norský plyn přes Polsko a my jsme říkali, že jsme nezávislí na ruským plynu. To je pravda. Teoreticky jsme nezávislí na ruským plynu. Teoreticky jo. Akorát od toho prosince, kdy ta spotřeba ruského plynu učinila 40% naší spotřeby, to ke konci ledna vystoupalo na 62%. Takže 62% plynu, který tady spotřebováváme, je ruský plyn. Ona vláda říká, že to nevadí, že za to nemůže, jo? že to dělají ty obchodníci, který kupují tam, kde je to levnější. Jo? To znamená, že oni nemůžou ovlivnit, že je to ruský plyn. Tak my prosím nás posíláme miliardy dolarů za plyn a ropu rusákům, v rusku to posíláme, ale vláda to ovlivnit nemůže. Tak uvidíme, jaký budou čísla za únor. Určitě nebudou menší, 62% za leden. No. Tak ještě jsem viděl takovou zajímavou reportá Český televizi, jak zkoumají majetek ruských oligarchů v České republice. Třeba byt v Karlových Varech zjistili, že někdo vlastní a je na nějakém sankčním seznamu. A byla o tom asi 20-minutová reportáž. Ten byt třeba podle té fotky mohl stát odhadem 3 nebo 5 milionů korun. To si myslím, že zaplatíme Rusku třeba za minutu za ten plyn. Další zpráva je taky ekonomická. Teď vyšly čísla Českého statistického úřadu o tržbách v maloobchodě jo, za rok 2023. A e, tržby v maloobchodě, a oni tam dávají jako do větek, e, včetně započítání oprav motorových vozidel. Nevím, proč to. No, musí takhle tam říct, ale ta, ty, tyhle ty tržby v malou obchodě, včetně teda oprav, oprav, motorových vozidel, meziročně klesly o 4%, o 4,1% rok 2022 a rok 2023, tak ty tržby klesly o 4,1%, což je celkem očekávaný, protože se dlouhodobě říká, že jako nálada domácností není příliš dobrá, to znamená lidi neutrácí. No, v prosinci se to zlepšilo, meziročně stouply o 1,6 Tak jestli jsme se rozšoupili na vánoční dárky nebo na vánoční cukroví, to nevím přesně, ale o 1,6 to vystoupalo. Budeme zvědaví na čísla za leden. ty ještě k dispozici teda nejsou. Já bych jenom chtěl tady říct takovou poznámku. Čím víc lidí budeme strašit, jo, že ta inflace bude a nedostatek bude a propouštění bude a, a ten automobilový průmysl bude krachovat a Taky, že válka je za dveřma, tož nám vždycky dělá generál Řehka, ten nám obden říká, že válka je za dveřma, tak tím více lidi budou bát, to bych chtěl vládě teda říct. A když říkají, že motorem jako ekonomiky jsou, jsou útraty domácností, tak to v takovém případě nepůjde. Za rok 2023 teda motorem ekonomického růstu domácnosti nebyly, no a tak taky proto žádný ekonomický růst nebyl.